Jsme členy asociace veřejně prospěšných organizací a přináší nám to spoustu výhod. Řekla bych, že taky obrovskou jistotu, protože tím, že jsme malá organizace a veškeré prostředky se snažíme vynaložit pro pomoc a péči o druhé, takže pracujeme bez nároku na odměny a těch finančních prostředků, případně na nějaké školení a právníky samozřejmě moc nemáme nebo vůbec nemáme, tak je nám asociace veřejně prospěšných organizací v tomhletom směru velice nápomocná a jsme moc rádi, že ji máme.